Ahoj, vítám vás u Holvyho show. Dnes si povíme 10 důvodů, proč jsme měli týž. Díky knížkám se podíváte do světa. Na místa, které needitujou. Například Bladavice, Svět Harryho Pottera, Narnie. Postaňte údatní. Díky čtení budete chystající. Je vědecky dokázáno, že čtení zvyšuje vaše IQ. Hlavně se zvětšuje vaše slovní zásoba. Číst můžete, kde chcete. Pokud to není nějaká bychle, si můžete jít do postele, venku můžete si, budete moudřejší. Každé knížky, a je to román Červené knihovny nebo nějaké encyklopedie, si někoho vezmete, někoho do tebe, do svého tuříčka. Hodně lidí říká, že na který nemá čas. Stačí třeba vezmete do stolovy, já čekáte se čekávne, nebo někde ve fronte, si můžete jít knížku a čekejte. Také vám to teďka utečem. Jméne kletu, kdy budete chtít nějaký noviny, například jako politiky, například Kalouce, potřebuje větší plat, to dostanete vy info toho. Kdy budete chtít nějaký knížky, třeba nějaký román, nebo jako hezkýho, tak se vám klidujete, vaše tělo se uklidní, se odpočine. To je bláho potřeba. Nejvíce hodně chtít, abyste byli klidnější, pomáhá to, fakt doporučuju. Víte nápadů, kdy budete chtít knížky, tak dostanete nějaký inspiraci na video. Je nějaký příběh na to téma a je tady další video. Téma hovoru, kdy půjdete někým ven a vy to zeptáte. A já vám to zahraju. To si se naposled, ale debil. No. A to. Zapomeňte na realitu. Knížky vám umožní přestat myslet na ní vaše problémy, které máte životem. Nebo budete hledat kámen mudutu, nebo jako podobného. A vy se potom třeba nedopadli například takhle. Experimentus. Celý je závislé. Když si přečtete plný díl, jakmile ho dostanete, hned si musíte koupit druhý díl. Abyste viděli pokračování. Autorka určitě napíšte třetí díl. Aby naplnila vaše touhy. Jaký máte rádi knížky vy? Tak mi to napište dolů do komentáře. Jestli se vám dnešní video líbilo, tak mi dejte like, odběr nebo koment. Ahoj!